Já si myslím, že vyhrát medaily je taková určitá odměna. Je to samozřejmě díky tomu, že člověk pro to udělá úplně všechno, co může, že se dobře připraví a že vlastně to, co se naučil, že umí v danou chvíli prodat. Spousta lidí je přesvědčena o tom, že zisk medaile sebou přináší také velikou oslavu. Ale na olympijských hrách na to není moc času, protože nás zpravidla čekaly vždycky ještě další závody. Takže za moji první medaili jsme dostali s trenérem dohromady jednu lahev piva a to byla celá oslava. Já si myslím, že sport mi dal hodně. Především jsem měla možnost cestovat, možnost poznat, jaké to je, když je člověk úspěšný, jaké to je, když je člověk neúspěšný, jaké to je, když jste v kolektivu, který se snaží být co nejlepší a jste velký konkurenti. Takže spousta těch situací, které v životě člověk zažívá, tak se v tom sportu má možnost je naučit, jak na ně reagovat. Já si myslím, že pohyb je život. Pohyb je strašně důležitý pro to, aby člověk přišel na lepší myšlenky, aby si vyčistil hlavu. A já osobně preferuju především pohyb na čerstvém vzduchu, v krásné přírodě a především pohyb přirozený.